Tak dobrý večer. Já už bych se chopil slova, protože akademická čtvrthodinka nám už z větší části uplynula. Takže doufám, že jsme všichni, nebo už téměř všichni. Úplně na úvod, než řeknu cokoliv dalšího, tak bych chtěl opravdu upřímně a moc poděkovat městské části Bohunice a panu místostarostovi, že nám poskytli tento prostor k tomu, aby se tahle ta přednáška vůbec mohla odehrát. Ono to zní jako taková prostá věc, ale ve skutečnosti to v dnešní době není vůbec tak jednoduché. Za chvilku vám řeknu příklad, proč tomu tak je. A dále bych chtěl vám říct jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. Ta dobrá zpráva je, že nám nestačily židle, což je výborné, protože to znamená, že hodně lidí se o problematiku svobodné společnosti zajímá a hodně lidí má odvahu na takovou tu akci přijít. A špatná zpráva je, že se liší jméno na letáku a jméno na té prezentaci, možná jste si toho všimli. Pokud jste si toho všimli, tak se vám to nezdá. Původně měl přednášet můj kolega Pavel Jirsa, ale bohužel ho schvátila nějaká chřipka, takže jsem tu já za něj a pokusím se udělat to, co je v mých silách, aby ta přednáška pro vás byla hodnotná. Moje jméno je teda Jan Zmeškal. Budu tady přednášet za organizaci Centrum pro studium politického islámu, o které jste již možná slyšeli, nebo možná jste četli nějaké knihy, a pokud ne, něco vám o ní za chvilku řeknu. Začnu něčím, co možná všichni víte, nebo to alespoň tak tušíte, a to sice tím, jak se islám v dnešním světě projevuje. Samozřejmě, kdo otevře večer nebo ráno noviny, tak nemůže přehlédnout to, že téměř každý den se objevují zprávy o terorismu nebo jiném násilí, které je motivováno a deklarovaně pácháno ve jménu islámu. Stejně tak častokrát vidíme potlačování nebo omezování lidských práv, které je nezřídka kdy zaštítěno právě tím, že tohleto porušování je zaštítěno tím náboženstvím. Dále častokrát slýcháme požadavky ze strany představitelů islámu na to, aby západní společnosti ustupovaly požadavkům islámu, protože máme svobodu náboženství. Všechny tyhle věci mají společný jmenovatel, a to sice to, že se vždy dějí ve jménu islámu. Pak je tu ale taková další věc, která je mnohem hůř postřehnutelná, nebo taková nehmatatelná, a to je něco, čemu říkám atmosféra strachu. A divili byste se, jak moc je všudy prostupující. Teď vám řeknu ten příklad, o kterém jsem chtěl mluvit na začátku. Představte si relativně malé město někde na Moravě, které má méně než 20 000 obyvatel, a já ho tady nebudu jmenovat, abych nikoho nepoškodil, ale v takovém městě nedávno chtěla místní knihovna, abychom udělali podobnou přednášku, jako máme právě tady. Když se téměř všechno domluvilo a ten termín přednášky se blížil, tak ta knihovna nám tu přednášku tuším týden nebo dva týdny dopředu odřekla, protože místní maminky chodili do té knihovny s tím, že tu přednášku požadovali zrušit, protože měli obavu, že kdyby se v té knihovně nějaká taková přednáška, která by potenciálně mohla kritizovat islám, odehrála, takže by najednou jejich děti byly v nebezpečí zdraví nebo života. Opakuji, tohle se stalo v regionálním moravském městě zhruba před měsícem. Takže a chtěl bych taky říct, že tohle není žádný ojedinělý případ. To je něco, na co narážíme dnes a denně. A to přitom
naše přednášky a obecně naše výukové materiály vychází z vědeckého výzkumu a nejsou to žádné názory, nemáme ani žádnou politickou agendu. Takže uvádím to pro ilustraci toho, že atmosféra strachu je dneska i v Česku, kde se přece jenom těch násilných činů ve jménu islámu naštěstí neděje až tolik, je ta atmosféra strachu velice rozšířena. Abych svá tvrzení podložil hned od začátku nějakými fakty, tak vám tady nabízím čísla instituce, která mapuje džihadistické činy od roku 2001. Máme tu statistiky za leden 2018, kdy přes 1000 lidí bylo zabito ne v jakýchkoliv teroristických útocích, ale pouze v těch útocích, jejichž pachatelé tvrdili, že jednají ve jménu islámu. S těmito informacemi se může stát, že kriticky uvažující člověk dostane dva nápady nebo dvě otázky. Začne se ptát, jestli se tedy ten islám liší něčím od ostatních náboženství a jaké jsou vlastně příčiny toho, že je v něm tolik násilí. My jsme dneska učeni, abychom se na takové otázky neptali, protože ty otázky můžou být vnímány jako politicky nekorektní, někomu možná můžou připadat pobuřující, neslušné, xenofobní, islamofobní. Nicméně s tím, co víme, mimo jiné díky těmto datům, tak ty otázky dávají z kritického úhlu pohledu smysl. A já jsem tady proto, abych se na ně pokusil odpovědět. Tahle přednáška má dvě části. První se jmenuje, co je to politický islám, a druhá je o tom, jestli je tedy tato ideologie nebezpečím pro naši svobodnou společnost. V rychlosti, jak vypadá dnešní diskuze o politickém islámu nebo o islámu obecně? Je plná různých názorů, přání a emocionálních vyjádření, které různé celebrity, žurnalisté, politikové dělají bez větší nebo někdy jakékoliv znalosti islámu. Můžeme například slyšet, zvláště ze zahraničních médií a od některých zahraničních politiků, například to, že islám je náboženstvím míru, že islám je velké pokrokové hnutí v naší civilizaci, které ji v minulosti silně obohatilo a stále ještě obohacuje. Kromě toho je také islám častokrát prezentován jako nějaká perzekovaná menšina, jako určitý objekt, který si zaslouží speciální ochranu. A s tím vším se pojí silné emotivní reakce. Častokrát můžeme vidět, že jakákoliv diskuze o islámu se zvrhne do vzájemného obviňování, označování názorových oponentů nálepkami, jako jsou fašista, nacista, rasista a tak dále. A žádná skutečná diskuze tím pádem neprobíhá, ale pouze jenom nějaké překřikování a osočování. To je něco, čeho se chceme vyvarovat, a proto tu jsem. Takže pojďme se bavit o tom, co je to islám, ne z pozice mých názorů nebo toho, co já bych si přál, ale z pozice toho, jak mluví fakta a jak o islámu promlouvají jeho samotné texty. A dříve, než se do toho pustím, poslední poznámka. Jsou dvě věci, o kterých se dnes bavit nebudu. Jedna jsou muslimové, jakožto lidé. Lidé, kteří mají každý svůj osobní příběh, každý své vlastní názory a kteří samozřejmě mají svá práva, jako například právo na svobodu vyznání. Nebudu se bavit o muslimech, protože různé životní příběhy lidí nám nemusí říkat nic o ideologii. A nebudu se bavit ani o islámu, jakožto o náboženství.
protože to, jestli věříme, zda existuje Bůh, nebo zda existuje ráj, nebo zda existuje 7 nebo 9 různých hříchů, to jsou věci, které jsou, ve které všichni můžeme věřit, jak chceme. Ústava nám nabízí svobodu vyznání a tohle tady rozhodně nechceme zpochybňovat. Možná jste teďka překvapení, že tady islám rozděluju na nějakou náboženskou část a nějakou jinou. A říkáte si, dobrá, a o čem se teda chcete bavit, když nebudete mluvit o islámu jakožto o náboženství? Ale velmi brzy zjistíte, že náboženství je jenom malá část toho, co tvoří celý islám. Abych se vyhnul diskuzi, kterou jsem naskýnil tady, to znamená té emotivní diskuzi založené pouze na názorech, tak bych vám chtěl představit takzvanou vědeckou metodu doktora Billa Warnera. Základní myšlenka, která stojí za tou vědeckou metodou, je úplně jednoduchá, ale z nějakého důvodu nenapadla prakticky nikoho předtím, než ji začal dělat sám doktor Warner. A to sice, že, nebo takhle, jeho myšlenka byla, že se nebude dívat na komentáře středověkých mystiků, nebude islám hodnotit podle názorů vysokoškolských učitelů různých fakult arabistiky nebo orientalistiky, nebude prostě vycházet ze sekundárních zdrojů, ale podívá se přímo na zdrojové texty islámu, na ty úplně nejzákladnější základy celého toho učení, o kterých všichni muslimové věří, že tvoří islám jako takový. A tyto texty tedy přečetl, zkategorizoval, rozebral a díky tomu získal naprosto jasná vědecká fakta o tom, například, kolik procent textu se věnuje džihádu. K těm konkrétním výsledkům dojdeme. Tady jsem vám chtěl jenom představit, jak ta metoda funguje. Jedná se v podstatě o to, že spočítal množství slov a vět v těch textech, které se věnují určitým tématům a z jakého úhlu pohledu se jim věnují. A tuto metodologii dneska neprovozuje pouze sám doktor Bill Warner, ale právě i Centrum pro studium politického islámu, které tady dnes reprezentuji a které působí v několika hlavně evropských zemích, ale máme nějaké pobočky i v Americe. A má asi, troufám si říct, největší základnu tady v České republice. A teď pojďme přímo k tomu, co nám tedy vědecká metoda o islámu ukazuje. Když už jsem vám jednou řekl, že se dívá na ty zdroje islámu. A můžeme si tedy položit otázku. Co je zdroj islámu? Musíme, když na tuhle tu otázku odpovídáme, musíme vidět něčeho, co je naprosto solidní a co nikdo na světě nemůže zpochybnit. A jedna věc, která je v islámu naprosto neměná, za celých 1400 let se neměnila a je ve všech směrech a u všech muslimů stejná je, že to, co vás dělá muslimem, je, není Boha kromě Aláha a Mohamed jeho prorokem. Tohle je islámské vyznání víry, je to takzvaná šahada, pokud ji řeknete 3x po sobě, stáváte se muslimem. Takže tohle je naprostý základ islámu a nikdo na celém světě ho nespochybňuje. Můžete si všimnout, že tam máme 2 složky. Aláh, to je první část věty, a Mohamed, jeho prorok. Aláha najdeme v Koránu. O Koránu jste určitě všichni slyšeli. Kdo z vás četl Korán, můžu se zeptat? Tak to mám dneska odborné publikum, to je super. Korán se liší od spousty jiných náboženských nebo filozofických textů jednou zásadní věcí.
Korán není považován za Mohamedovo dílo, ale Korán je považován za přímá Alláhova slova. To, co je napsáno v Koránu, je přesně to, co sám Alláh, Bůh, řekl a Mohamed, nebo spíše jeho následovníci, to pouze přepsali. Slovo od slova, čárku od čárky. To je první věc, kterou musíme o Koránu vědět. Pokud jste tedy Korán četli, tak mi nejspíš dáte za pravdu, že to není úplně jednoduchá kniha na přečtení. Té složitosti přidává několik faktorů. První z nich je ten, že většina edicí Koránu, ne všechny, my v Česku máme jednu takovou výjimku, pokud si koupíte starší Korán, tak je to výjimka, ale kromě toho většina edicí Koránu na celém světě je uspořádaná podle délky kapitol. Ne podle toho, v jakém pořadí byly zjeveny, což by dávalo smysl, ale prostě podle délky kapitol. Což rád přirovnávám k tomu, že je jako byste si vzali knížku s nějakým detektivním příběhem, rozstříhali ji na jednotlivé odstavce a pak ty odstavce se řadily podle délky. Takže hodně štěstí při tom, jak budete přicházet na to, kdo je vrah. A podobný problém je i s Koránem. Další problém je, že mu kompletně chybí kontext. Korán na mnoha a mnoha místech předpokládá, že čtenář ví něco, co my vlastně nevíme. A ten důvod je ten, že Korán ve své původní podobě nebyl zapsán. Mohamed ho prostě recitoval tak, jak mu ho Alláh sděloval, údajně. A v Koránu máme věty, jako například, a Alláh potvrdil, že je v pořádku pálit datlové palmy. Což je poměrně zvláštní informace. Odkud se bere? Kdo se na ní ptal? Proč nám to tady Alláh říká, když to vůbec nepatří do celého kontextu situace? Nicméně, ten kontext nám dá Mohamedův život. Pokud zároveň se čtením Koránu čteme Mohamedův život, tak zjistíme, že obléhal židovskou osadu a židé se bránili ve svých pevnostech a nechtěli se vzdát, a tedy, aby uspíšil to obléhání, tak se rozhodl, že vypálí ty palmy, ze kterých židé získávali svoji obživu, a tím pádem je vlastně vyhladoví. Všichni, kdo žili v Mohamedově době a kdo znali Mohameda, tak o té bitvě věděli a nejspíš pochybovali, jestli to byl správný čin vypálit ty palmy, a o několik dní později Alláh zjevil verš, že tenhle čin je v pořádku. Takže další problematická věc na Koránu je, že bez kontextu Mohamedova života nelze dost dobře pochopit. A poslední problematická věc je, že v něm naprosto chybí základní informace a pokyny o tom, jak být muslimem. Možná jste slyšeli o takzvaných pěti pilířích islámu, což je většinou taková první věc, která se o islámu píše v nějaké populárně naučné literatuře. Pokud jste o nich někdy slyšeli a pak jste četli Korán, tak vás možná zarazil fakt, že těch pět pilířů islámu v Koránu nenajdete. Takže se musíme ptát na otázku, odkud se tyto informace berou. Odkud se například bere informace, že by muslimové měli jednou za život jít na pouť do Mekky, když není tato informace v Koránu. To jsou všechno problémy, které jenom z Koránu samotného nemají řešení. Nicméně, Korán sám nám dává vodítko, kde to řešení a kde všechny tyto informace najít. Korán nám totiž na 91 místech říká, že Mohamed, prorok Mohamed, je dokonalý příklad lidské bytosti a že to, co dělá on, je dokonalé jednání. To znamená, že kdykoliv jste na pochybách a nevíte, co byste jako muslim nebo muslimka měl nebo měla dělat, můžete se podívat na Mohamedův život a ten vám nabídne odpověď. Pokud to Mohamed dělal, je to v pořádku a takové jednání je svaté. Pokud ne, nebo pokud to Mohamed zakázal, tak je to hříšné jednání.
To je jediné kritérium morálky. A Mohamedův život, stejně jako Aláha, nalezneme v Koránu, tak Mohamedův život nalezneme v síře a hadísech. Nevím, jestli to funguje. Tady. Takže, tohle je Korán, tohle to je síra, to je takový, řekněme, oficiální Mohamedův životopis, který byl sepsán zhruba 200 let po jeho smrti. A všechny muslimské směry, nebo všechny islámské směry uznávají jako závazný. A tyhle ty obrovské svazky, to jsou hadísy, což jsou jednotlivé příběhy z Mohamedova života a jeho výroky. Když se na ty tři knihy podíváte, tak si možná všimnete jedné zajímavé věci. Korán, ta kniha, o které už jste tolikrát slyšeli a o které jste si možná mysleli, že tvoří celý islám, je tou nejmenší z nich. Síra a hadísy jsou mnohem významnější, protože obsahují mnohem více informací a když to vyjádříme čísly, tak Korán tvoří pouhých 14% celého toho učení. Zároveň Allah sám nám říká, že ty, kteří rozdělují učení na jednotlivé části, tak čeká nejhorší trest. Takže není možné si říct, že Korán se nám líbí a tyto knihy se nám nelíbí. To je, je to celek, který musí být jako celek dodržován. Mluvím o Mohamedovi tak dlouho, abych podtrhnul, jak obrovský význam v doktríně islámu má. A když o něm tak mluvím, bylo by asi záhodno říct si alespoň ve zkratce, jak jeho život vypadal. Bohužel nemůžu o tom mluvit úplně v šířce, protože to by zabralo celou přednášku. A pokud budete chtít, můžeme klidně takovou uspořádat. Ale v téhleté chvíli alespoň v rychlosti. Narodil se v roce 570, v roce 610 jej poprvé oslovil Allah prostřednictvím archanděla Gabriela a začal mu předávat Korán a dávat instrukce k tomu, jak být prorokem. 12 let Mohamed působil jako náboženský kazatel ve městě Mekka a nutno říct, že za tu dobu nebyl moc úspěšný. Na jeho stranu se přidali hlavně jeho příbuzní, spíše vzdálenější, pár desítek lidí z Mekky. Většina lidí začala být čím dál tím více pobuřována jeho přítomností v Mekce a tou jeho stále se vyostřující rétorikou. Byť zatím pořád jenom rétorikou. Každopádně došlo to tak daleko, že když zemřel Mohamedův strýc a jeho žena, která byla významná obchodnice, a ti oba mu do té doby poskytovali určitou ochranu před tou mekánskou komunitou, když tito dva zemřeli, tak Mohamed byl donucen odejít z Mekky, kde již ho ta místní komunita dále nechtěla, a odešel do města, které se tenkrát jmenovalo Yathrib nebo Jathrib, záleží na přepisu. Dnes to jméno neznáte, Yathrib ani Jathrib. Dnes to město znáte jako Medínu. Důvod, proč neznáte původní jméno, je, že to bylo vlastně židovské jméno té osady nebo toho města. Nicméně, po 2 letech od té doby, co Mohamed odešel do Medíny, už tam žádní židé nebyli. Všichni, kteří tam byli na začátku, byli buď vyhnáni nebo zavražděni. A Mohamed tedy to město přejmenoval. V Medíně zjistil, že existuje mnohem účinnější způsob, jak rozšiřovat svou ideologii, než pouze náboženské kázání, a stal se vládcem, zákonodárcem a vojevůdcem a začal šířit islám celou škálou mocenských prvků. Ať už přímým násilím, vydíráním, vyhrožováním, podplácením, diplomacií, dary, všemi politickými prvky, které byly pro něho k dispozici. Vedl džihad proti svým původním nepřátelům Mekáncům a byl v něm vítězný. Zhruba rok před svou smrtí ovládnul Meku
odkud jej původně vyhnali, a v Mekce nechal zabít všechny své ideologické odpůrce, kteří ho předtím kritizovali. Ve stručnosti se dá říct, že když Mohamed umírá v roce 632, tak ovládal svou mocí téměř celou Arábii, která se tou dobou hlásila k islámu ne vlivem náboženského kázání, ale vlivem toho, že se mu ji podařilo dobít. Když si spočítáme všechny ty násilné události, kterých se Mohamed účastnil, tak zjistíme, že každých 6 týdnů se osobně účastnil jedné z nich v průměru. Tady můžeme číselně vyjádřeno vidět, jak úspěšný byl džihad, to znamená ta politická aktivita, oproti náboženskému kázání. Zatímco po 13 letech náboženského kázání získal zhruba 150 muslimů, po 10 letech džihádu ovládal celou Arábii, kde téměř všichni byli muslimové, to znamená zhruba 100 000 na tehdejší obyvatelstvo. Možná se vám v hlavě ozývá otázka, odkud všechny tyto informace víme. Jestli jsme si náhodou všechny ty násilné činy a celý ten džihád nějakým způsobem nevymysleli, nepřimysleli do toho Mohamedova života. Všechny informace, co jsem vám o Mohamedovi až do posud sdělil, nepochází ani z vědeckého výzkumu, ani z žádných spekulací, ale ze síry a z hadísu. To znamená z posvátných textů islámu, které všichni muslimové považují za závazné. Pokud si koupíte síru, a my máme překlad do češtiny, sice zkrácený, ale kvalitní, tak můžete vidět, že tam všechny tyto informace jsou. Jaké důsledky pro islám má to, že Mohamed je v něm tak významným příkladem? Ten úplně nejzásadnější důsledek je, že 51% celé té doktríny se věnuje nevěřícím. Což pro mě, když jsem se to poprvé dozvěděl, bylo v podstatě, nechci používat zbytečně bulvární slova, ale řekněme šokující odhalení, protože od náboženských textů bych očekával, že se budou primárně zabývat tím samotným náboženstvím. A jaký je Bůh, jak se dostat do nebe, jak se vyhnout peklu, jak provádět modlitbu a tak dále. A to v islámu samozřejmě najdeme, ale je to ta menší část. Nadpoloviční většina se věnuje tomu, jak nakládat s nevěřícími, co si o nich myslet a jak k ním přistupovat. Já jsem doteď používal pro nevěřící české označení, ale odteď budu používat slovo káfiři. A není to proto, abych ukázal, že umím pár arabských slovíček. Je to proto, že nevěřící a káfir neznamená to samé. V češtině slovo nevěřící znamená, že člověk prostě nevěří v Boha, a v naší svobodné společnosti je to víceméně neutrální pojem. Každý z nás může v Boha buď věřit nebo nevěřit a je to čistě naší osobní záležitostí. Tak to ale v doktríně islámu není. Káfir je někdo, kdo vědomě skrývá pravdu, kdo se muslimy snaží svést z pravé cesty islámu a tím pádem se dopouští toho nejhoršího činu na světě. Alláh na nesčetně mnoha místech opakuje v Koránu, že nenávidí káfiry a že to jsou ta nejhorší stvoření. Takže když budu mluvit o káfirech, chtěl bych, abyste měli ve svých myslích tuhle tu informaci. Alláh káfiry nenávidí a umožňuje muslimům s nimi nakládat násilně a podle potřeb islámu. Další důsledek je rozvinutí něco, co Bill Warner pojmenoval dualistickou etikou. Co to znamená?
Nebo jinak, jaký je rozdíl oproti jinému typu etiky? Vy jste nejspíš slyšeli takové pořekadlo: jednej vůči ostatním tak, jak chceš, aby oni jednali vůči tobě. Což je takzvaná unitářská etika a vyskytuje se v mnoha světových náboženstvích a v mnoha evropských i mimoevropských filozofiích. Někteří z nás si možná myslí, a já jsem si to taky dlouhou dobu myslel, že tohleto zlaté pravidlo můžeme najít ve všech světových náboženstvích. A myslel jsem si to proto, že jsem měl takovou představu, že vlastně všechna náboženství vedou člověka nějakým způsobem k tomu, aby se rozvíjel a byl lepší lidskou bytostí. Nicméně přečetl jsem Korán celý, přečetl jsem celou síru, přečetl jsem mnoho hadísů a tohleto pravidlo jsem tam nenašel. Místo toho tam můžeme vidět jiný jev, a to sice, že muslimové jsou vybízeni k tomu, aby určitým způsobem jednali s ostatními muslimy a úplně jiným způsobem s káfiry. Ta stejná pravidla se nevztahují na tyto dvě skupiny, protože svět je přísně rozdělen podle linie toho, zda věříte v Aláha a Mohameda nebo ne. Příklad. Nevím, jestli to mám uvedený. Příklad. Například Mohamed a Aláh zakazují muslimům, aby si navzájem lhali. Pro muslima lhát jinému muslimovi je hřích. Nicméně je možné lhát káfirovi, pokud to pomůže islám. Proč je to možné? Protože například existuje tento hadís od sběratele Buchárího 559-369, kdy se Mohamed chtěl zbavit nějakého básníka, který vůči němu byl kritický. Jeden z Mohamedových následovníků se nabídnul, že ho zabije, ale chtěl po Mohamedovi povolení, aby tomu básníkovi mohl lhát a tím ho vlákat do léčky. Mohamed mu to povolení udělil, takže Mohamedův žák mu zalhal tomu básníkovi a následně ji zabil. To znamená, protože Mohamedův životní příklad je dokonalý, a Mohamed udělal toto, tak to znamená, že každý muslim může udělat něco podobného a nedopustí se žádného hříchu, protože dokonalý vzor jednání to dělal také. Jak už jste si mohli všimnout, díky tomu, že islám se věnuje převážně tomu, jak nakládat s nevěřícími, tak se stává mnohem víc než náboženstvím politickou ideologií. Protože politické ideologie nám také říkají, jakým způsobem by měla být uspořádána společnost a jaká pravidla se mají aplikovat na celou společnost. To samé dělá islám a stejně jako jiné politické ideologie, i on má svůj naprosto jasně deklarovaný cíl, což také mnoho lidí neví. Mohamed říká, že mu Allah přikázal vést válku proti veškerému lidstvu, dokud všichni neuznají, že Allah je jediný Bůh a Mohamed je jeho prorokem a veškerá vláda na světě bude Allahova. To znamená, že společnost bude ovládána islámským právem. Teď jsem řekl spoustu věcí, které vyznívají kriticky vůči islámu a dost jasně potrhují jeho politickou podstatu. Nicméně, pokud jste někdy slyšeli nebo někde četli, a já se vsadím, že většina z vás někdy tento citát viděla, nebudí žádného donucování v náboženství, tak si možná říkáte, že to je celé o nějaké osobní interpretaci. Že někteří muslimové si v islámu najdou ty válečné verše a tu politickou část a jiní muslimové si zase mohou najít takové pěkné věci, jako nebudíš žádného donucování v náboženství. Tenhle jev
je v doktríně politického islámu velice častý a nezřídka se stává, že můžeme na jednom místě Koránu najít určité tvrzení a poté na úplně jiném místě je toto tvrzení vyvráceno a právě naopak je nám dán jeho přesný opak. To je jev, kterému se říká dualismus politického islámu. A Korán sám nám nabízí řešení. Korán sám nám nabízí řešení tím, že říká na v 5 místech, že pokud Alláh později sešle nějaký verš, který je v rozporu s nějakým předchozím, tak ten pozdější je lepší. To znamená, že určitým způsobem nahrazuje ten dřívější. Tady mám přímo citaci. Kdykoliv zrušíme verš nějaký, či dáme ti naň zapomenout, přineseme jiný, lepší anebo podobný. A to pro nás má naprosto zásadní důsledek, protože všechny ty mírumilovné a tolerantní verše pocházejí z tohoto období, kdy Mohamed působil jako náboženský kazatel v Mekce a ty násilné verše, jak můžeme vidět, 24% medinského Koránu se věnuje džihádu. Všechny ty násilné verše pochází z období, kdy působil jako politik v Medíně. Důležité je to proto, že tím pádem tyto silně politicky a protikáfirsky zaměřené verše nahrazují ty předchozí. To byl teoretický úvod do toho, co je to politický islám a do toho, že je převážně politickou ideologií. Když víme to, co víme, můžeme se zcela legitimně zeptat. Představuje tato ideologie hrozbu pro naši společnost? Chtěl jsem o tom mluvit květnatěji. A nebo využiju přirozené pauzy. Máte někdo nějaké dotazy? Já bych si chtěl zeptat, jaký je rozdíl mezi politickým islámem a islámským fundamentalismem. Já jsem si myslel, že to tež, že jsou to pouze synonyma. Moc děkuju za otázku. Výborná otázka. Islámský fundamentalismus je západní pojem a používá se k tomu, když se někde stane něco násilného nebo něco, co se nám nelíbí a je ten čin spojený s islámem, ale my nechceme říct, že ten čin se stal ve jménu islámu. Tak řekneme, že ho udělali islámští fundamentalisté nebo třeba džihadisté. Džihadisté je v pořádku, ale islamisté. Islamisté je velice oblíbený pojem. Tyhle ty pojmy, jejich účel je odvrácení pozornosti od toho, že ty činy byly inspirovány doktrínou islámu jako takovou. Uvedu příklad, ať nemluvím jenom teoreticky. Například Islámský stát, když byl na vrcholu své moci, tak zajímal, používal a prodával sexuální otrokyně. Což nám může připadat v roce 2018, nebo to bylo v roce 2017, řekněme, jako hrozná věc. A říkáme, že to je to, co dělají islamisté nebo islámští fundamentalisté. Nicméně, když se podíváme na život proroka Mohameda, tak zjistíme, že to dělal on sám. Sám vlastnil, využíval a prodával a koupoval několik sexuálních otrokyň. Takže vlastně z našeho úhlu pohledu to může být fundamentalismus, protože ti lidé z Islámského státu, kteří to dnes provozují, se dívají na Mohamedův život a doslova ji kopírují. Z hlediska úhlu pohledu islámu je to pouhé dodržování doktríny. Není to žádným způsobem extremistické a je to úplně normální. Nám takové jednání může připadat extrémní, ale to jenom proto, že ho hodnotíme z našich morálních standardů. Pokud ho hodnotíme z morálních standardů Koránu, Síry a Hadísu, je to jednání úplně normální. Takže důvod, proč nepoužíváme označení jako islámský fundamentalismus nebo islamismus, je ten, abychom ukázali,
že všechny tyto věci jsou naprosto niternou součástí islámu, ale říkáme politický islám, abychom potrhli to, že se bavíme o jeho politické části. Protože to, jestli muslimové věří, že jaký druh palem roste v ráji, to je vlastně pro nás, do toho nám nic není, když to tak řeknu. To je náboženská svoboda. Ale uplatňování těchto politických požadavků na společnost už je politická ideologie, která zasahuje do našich životů. Takže tohle je ten zásadní rozdíl. Jak byste vysvětlili pojem Islámská republika? Znáte teorii literatury? Pokud jo, tak tomu se říká oxymoron vlastnické teorie a znamená to protikladné tvrzení. Protože republika, slovo republika vychází z toho, že občané mají moc nad společností a můžou utvářet zákony ve společnosti. Zatímco islám, v islámu jsou veškeré zákony dané Aláhem a Aláh je dokonalý. Tím pádem Aláh vytvořil dokonalé zákony. Jakékoliv zákony, které jsou vytvořené lidmi, jsou nutně méně dokonalé a tím pádem horší. A na to přišli právě ty islamisté, nebo ty islám. Na to přišel, že by jste ty podřadější a oni jsou ty nadřazení. To říká Aláh a Mohamed. Jste u toho byl? Dobrá otázka. Nebyl u toho z nás nikdo nejspíš. Samozřejmě my můžeme zpochybňovat historickou legitimitu toho, co tu říkám o Mohamedově životě. A mnoho vědců to dělá, protože pro to, že se všechny ty věci z Mohamedova života odehrály, neexistují žádné vědecké důkazy solidní. Tak to prostě je. Právě naopak existují nějaké zajímavé důkazy o tom, že to tak možná vůbec nebylo. Nicméně, je to úplně jedno. Protože dokud drtivá většina muslimů věří, že síra a hadísy představují Mohamedův život a Korán představuje dokonalá Aláhova slova, tak je úplně bezpředmětné, jestli nějaký Mohamed někdy žil nebo ne. Existuje pro muslimy nějaký extremismus? Co to je pro muslima extremismus? To asi dost záleží na té osobní interpretaci. Ono obecně já se vyhýbám tomu slovu extremismus, protože ve chvíli, kdy řeknete, že je něco extrémní, tak to záleží čistě jenom na vás. Možná pro vás je skok padákem extrémní, ale instruktor, co skáče padákem 5x denně, tak je to pro něho běžná rutina. Já jsem to myslel spíš jako ve vztahu, že oni můžou vraždit, oni můžou znásilňovat, oni můžou třeba prodávat otrokyně. Pro nás je to extremismus, pro nás je to extrémně a nepřijatelný. A je něco, co je pro muslimy extrémní a nepřijatelný v tomto slova smyslu. Dobře, a v tomto slova smyslu existují činy, které jsou jednoznačně jako označovány za zlo. A to sice, a asi nejhorší z nich, na který můžu pomyslet, je odpadlictví. Jakmile někdo jednou přijme islám a poté od něj odpadne, to znamená přestane věřit v Aláha a Mohameda, to je ten nejhorší čin, který je definovaný v doktríně a za který je možný toho člověka zabít, i kdyby to byl váš bratr. Mě to připomíná trošku ty katoliky v tom 80. století, jak oni krali oj a zíru. Když neposlechnete katolickou víru, tak prostě ty nejhorší tresty, to si je tak podobný prostě v podstatě tady ty věci. Právě to s nějakým 10. století postupem, no. Desetiletým. Důležité je rozlišit dvě věci. A to sice... Já tady nechci srovnávat křesťanství a islám, protože jsem přišel mluvit o islámu a studuju islám. Nicméně já nemluvím o institucích islámu. Já nemluvím ani o islámském státu, ani o univerzitě Al-Azhar, ani o Iránu. Já mluvím čistě o doktríně.
Takže to je jenom jedna věc, na kterou chci upozornit. Mě to připomíná 50. léta, víte, za svou druhou. No. Když se po školách, dělnických domech, po úřadech srosovali a soudruzi přesvědčovali, jak nejideálnější ideologie je komunismus. Ono to není úplně náhoda, protože když se podíváme na ten politický islám, tak je to ideologie, která má jasnou představu o tom, jak ovládat společnost, která má jenom jednu pravdu a která má jasně definovaného nepřítele. Pokud vám to připomíná jiné politické ideologie, není to náhoda. No já bych k tomu, jestli paní tady bych k ní měl, víte, ono... Ne, prosím vás, já budu pokračovat a... Já bych jenom jako poznámku, jestli můžu. V 50. letech komunisti se s tím nedají srovnat. Do dneška nemá žena v islámu duši, to je za první. A pokud to bylo v Afghánistánu, tak napřed chodili ženy za mužem, aby ho neznečistili a dneska chodí dopředu, protože jsou tam ty minový pole, aby se zase něco nestalo, tak to nemůžete srovnávat. Tak já teda budu pokračovat, protože diskuze jako taková bude na konci, ale děkuju za ty dotazy, aspoň jsme si udělali trochu pauzu od mého monologu. Já bych jenom, poslední. Ale velmi rychle. Souvislost, co jste říkal na začátku, když se dostávám do názorového střetu s oponenty názorovými, tak oni říkají, že islám jako ideologie je, v podstatě nemůže za teroristické útoky, protože islám je pouze zneužité náboženství. Ale islám jako takový za ten extremismus a teroristické útoky nemůže, že v podstatě to mohlo být jakékoliv náboženství, což v podstatě bylo, že v Baskicku, Irák, Severní Mírsku a tak podobně. Ale oni tvrdí a nedají si to vyplovit, že islám za to nemůže, co se děje teď v západní Evropě, v rámci násilí a tak podobně. Co byste k tomu řekli, jenom nebudeme pokračovat? Tak samozřejmě ten teroristický útok nebo džihadistický čin jakýkoliv dělají vždycky lidé. To je naprosto jasné. Ale je velký rozdíl, když v tom ty lidi, ta doktrína, ten Bůh podporuje, nebo ne. Protože samozřejmě hrozné činy se dají dělat ve jménu úplně jakékoliv ideologie. I ve jménu takových ideologií, jako je třeba demokracie nebo liberalismus. I ve jménu těchto ideologií se dají dělat hrozné činy. Veliký rozdíl islámu oproti třeba jiným náboženstvím je v tom, že přímo v té doktríně, přímo od těch primárních zdrojů slyšíme, veďte svatou válku, dokud všichni káfiři nepřiznají, že Alláh je jediný Bůh a Mohamed je jeho prorokem. Já nejsem velký odborník na křesťanství. To, a určitě to tady nehodlám srovnávat. Ale myslím, že byste těžko hledal Ježíšův citát, kdy říká, zabíjejte nevěřící, dokud všichni neuznají, že já jsem jediný prorok. To byste mohl dát 100 let a nenajdete ani pendlík. Takže, budu pokračovat. Chtěl bych vám v té druhé části přednášky představit dva koncepty, když se budeme bavit o tom, jestli je pro nás politický islám hrozba. První z těch konceptů je šária. Naprosto nepochybuji o tom, že jste všichni tohle slovo již slyšeli, ale možná nevíte přesně, co to slovo znamená. Protože v médiích se často říká, šária to je islámské právo, islámský zákon a tak dále. Je to pravda? To samozřejmě nehodlám zpochybňovat, ale málo kdy se dozvíme jednu věc, a to sice, že šária není žádná specializovaná kniha. To není žádná čtvrtá kniha islámu, pardon, nebo něco takového. Šária je pouze výňatek z Koránu, hadísu a síry, který mluví o tom, jak organizovat společnost a jakými pravidly se ta společnost má řídit. Šária je vždycky pouze interpretace těchto tří primárních zdrojů. Takže vy si sice můžete koupit knihu, která se jmenuje Příručka práva šária, takové existují a vřele vám doporučuji, ať si nějakou koupíte, a zjistíte, že téměř celý obsah té knihy jsou citace ze třech primárních zdrojů. Teď bych chtěl alespoň v rychlosti srovnat to, jak se na určité oblasti života společnosti
dívá šaria a západní společnosti zakotvené v demokracii a liberalismu. A jestli jsou ty věci nějakým způsobem kompatibilní. A první, asi taková nejzásadnější věc z hlediska liberalismu je svoboda jedince. Kdy my v našich společnostech říkáme, že člověk se rodí jako svobodný a má přirozená práva. Což například naprosto znemožňuje existenci otroctví. Samozřejmě v té teoretické rovině, které se snažíme dosáhnout. V islámu, když se podíváme na Mohamedův život, zjistíme, že otroky vlastnil, zajímal, rozprodával, ať už jednotlivě, nebo po mnoha lidech. A tím pádem, že to dělal prorok Mohamed, se z toho stává společenská instituce, která je posvátná a která může klidně existovat i v 21. století. Samozřejmě, že v 7. století, když žil prorok Mohamed, spousta lidí a spousta společností zajímala a vlastnila otroky. Ale posvátnost Mohamedova příkladu z tohoto jednání dělá jednání platné až do konce věku. Co se týče rovnosti lidí, opět říkáme, naším ideálem je, že lidé se rodí jako sobě rovní. V šárii je jasně daná hierarchie lidí. Věřící otrokyně je lepší než modloslužebnice, to znamená nevěřící, káfir. Věřící otrok je lepší než káfir. To je jedno z těch srovnání v hierarchii lidí. Další, naprosto jasné srovnání, je srovnání mezi mužem a ženou. Často se říká, když se například někdo snaží obhajovat islám, že podřadné postavení ženy v zemích, kde vládne islám, je spíše kulturní tradice, nebo že to je nějaký přežitek starších společenských struktur. Nicméně stačí si nalistovat Korán ve 4. kapitole, kde se zcela jasně dočtete, že muži zaujímají postavení nad ženami. Zcela jednoznačně. Muži mohou ty ženy, jejichž neposlušnosti se obávají, klidně být. Můžeme se také dozvědět, že mysl ženy je méně cena. To jsou věci, když někdy slyšíme, že islám je otázkou interpretace, tak v těchto momentech je velmi těžké představit si alternativní interpretaci. Kolika způsoby se dá interpretovat, že mysl ženy je méně cenná? Nebo kolika způsoby se dá interpretovat, že bíte svoje ženy, jejichž neposlušnosti se obáváte? Opět, dokonalý příklad proroka Mohameda nám dává jasný vzor toho, jaké postavení mají ženy zaujímat v manželství. Protože Mohamed měl 13 žen a svou nejoblíbenější ženu si vzal v 6 letech a manželství s ní spečetil sexuálním stykem v 9 letech, tak je zcela zřejmé, že žena má jednoznačné postavení v manželství. Korán o ženách mluví takto. Ženy vaše jsou pro vás polem. Vcházejte tedy na pole své, kdy chcete. Když žena odmítne, tak ji Allah proklíná a je hříšná. Opět. Informaci o tom, v jakém věku se Mohamed oženil se svou ženou Aishou, jsem nevyčetl z žádného bulvárního plátku. Můžete si koupit síru, oficiální Mohamedův životopis, je to tam jednoznačně napsané. Mluví o tom, že tu Aishu si vybral na základě nějakého zjevení anděla, že mu to anděl řekl, že tohle je jeho. To je ještě další jako absurdní věc, to je síře. Ale je to dobrý příklad toho, kde je hranice mezi náboženským a politickým islámem. To, že lidé věří, že se Mohamedovi zjevoval anděl, je náboženská věc,
duchovní víra nemusí nás zajímat, nemusí nám vadit. To, že důsledkem toho zjevení jsou miliony nezletilých nevěst po celém světě, to je politický problém. Ano? Chci se zeptat. Mám to chápat tak, že šítská šaria je úplně jiná než sunnická, protože šíté neuznávají sunnu. To, že se šítská odnož jmenuje šíté, to neznamená, že neuznávají sunu. Oni sunu uznávají. Tam ten rozdíl je úplně v něčem jiném. Ten rozdíl vzniknul jako historický mocenský boj. Šíté se od sunitů liší v tom, že věří, že Mohamedovým následovníkem, to znamená prvním chalífou, neměl být Abu Bakr, ale měl být Ali. To je rozdíl mezi šítským a sunnickým islámem. No, ale to je do dneška pro ně důvodový, nedřív ten sunita podbíl šítů a pak se to teda křesťané. To ano, ale neznamená to, že by jedni z nich neuctívali Mohameda jako proroka. Tedy ještě se vrátím k tomu tématu žen. Samozřejmě mohli byste navrhnout, že jsem všechny ty citace, které jsem vám tu předložil, nějakým způsobem vytrhl z kontextu a překroutil, aby svědčili mým účelům. A to je chvíle, kdy přichází na řadu ta obrovská síla vědecké metody doktora Billa Hornera. Protože on spočítal, kolik procent textu v Koránu mluví o ženách a kolik procent z toho mluví o ženách jako o podřízených bytostech vůči muži. 71% v případě Koránu, 89% v případě hadísu. V 89% je v hadísech žena podřízená bytost. Takže nejedná se o žádné vytrhávání z kontextu, je to naprosto konzistentní s celým zbytkem islámské doktríny. Dále, co svoboda vyznání? Jedna z velice důležitých věcí, které si taky ceníme jako jedné z našich základních hodnot. Já už jsem to tady naťuknul, takže už to vlastně víme. Za odpadlictví hrozí smrt. K tomu připojte fakt, že kdykoliv se narodí dítě muslimským rodičům, tak je automaticky pouhým svým faktem narození považováno za muslima. Takže muslimem se velice často narodíte a pokud chcete tuto ideologii opustit, jste vystaveni smrti. Jak mluví islámská doktrína o židech a křesťanech? Důležitá otázka, protože židé a křesťané někdy rádi věří, že islám je něco jako bratrské náboženství a že tím pádem mají určité výsadní postavení v rámci islámu. Pokud patříte mezi ně, musím vás zklamat. Pro židy je to ještě mnohem horší než pro křesťany, protože když vemu celou tu trilogii, Korán, Síru i Hadísy, tak 9% z celého toho textu je vyloženě protižidovský text, což je ještě větší poměr než v případě knihy Mein Kampf od Adolfa Hitlera. Allah říká, vy, kteří věříte, to znamená muslimové, neberte si židy a křesťany jako přátelé. Takže podle islámu muslim nesmí být přítel s křesťanem nebo židem. A co se do Evropy, když teda jako takhle... V rámci toho hlání, židra. Teď to je, nás budou vyvražovat za chvíli, když se tady přemnožej. Dotazy necháme na konec. Se to děje tady toto. No právě. Jak vypadá, jak se dívá šaria na demokracii? Na tu otázku jsem de facto odpovídal tam pánovi. Lidské zákony jsou nutně horší než Alláhovy zákony. A dávat lidské zákony nad roveň Alláhových zákonů, to je vlastně to samé, co odpadlictví. Širk se tomu říká v arabštině. Jestli můžu, proč si myslíte, že ve Francii už je 2 roky stanné právo?
No. Můžete mi to ještě chvíličku vrátit, malinkou chvíličku, děkuji. Mm-hmm. A samozřejmě, pokud nevěříte, že ty výroky jsou opravdu v těch knihách, klidně si ty citace opisujte, jak přijdete domů, sáhněte do svého nočního stolku pro Korán a můžete se přesvědčit, že jsem si žádný z nich nevymyslel. To byla šária. Druhý koncept, o kterém chci promluvit, je džihad. Jestliže šária je cíl, a šária je cíl, jak jsem vám ukázal na začátku, tak džihad je nástroj, jak toho dosáhnout. V celé trilogii se 31% textu zabývá džihadem. To znamená konkrétními metodami, jak učinit, aby celý svět věřil v Alláha jako jediného Boha a v Mohameda jako jeho proroka. Kromě toho, že džihad má významné místo v doktríně, tak i historicky se ukázal jako extrémně účinný. Takhle vypadala říše islámu 100 let po Mohamedově smrti. To znamená někdy kolem roku 723. To je, uvědomte si, že se bavíme o středověku, kde nebyly tanky, nebyla blesková válka. Tohleto je blitzkrieg středověku. Tak rapidní rozšíření měla málo která říše. Důležité je taky poznamenat, že o některých zemích dnes možná uvažujete jako o kompletně islámských. To jsou všechny tyto země, které tady vidíte vybarvené. Nicméně, to je určitým způsobem jenom náš, dojem, který jsme nabyli po staletích džihádu. Ale kdykoliv se podíváte do historie, tak zjistíte, že například Sýrie nebo obecně oblast Malé Asie byly bašty křesťanství a křesťanské vzdělanosti. Stejně tak severní Afrika. Írán měl svou vlastní civilizaci, perskou, a své vlastní náboženství, zoroastrismus. Afghánistán bylo buddhistické království. Pákistán byl téměř kompletně hinduistický a v obou zemích existovaly významné univerzity. Stejně tak třeba i na severu Indie, ať už buddhistické nebo hinduistické, jako například univerzita v Nálandě, která byla svého času větší centrum vzdělanosti než Alexandrijská knihovna. To jsou všechno civilizace, na které jsme již téměř kompletně zapomněli, ale které svého času byly velice reálné. Pokud většina z vás určitě pamatuje, když před zhruba nějakými, a teď plácnu, 17 až 20 lety džihadisté v Afghánistánu výbušninami zničili obrovské sochy Budhu. Tak vám možná probíhalo hlavou, kde se vzaly obrovské desítky metrů vysoké sochy Budhu v Afghánistánu, kompletně islámské zemi. Důvod je ten, že ve všech těchto místech dříve existovaly zcela jiné civilizace, po kterých dnes již téměř nic nezůstalo. Takhle zhruba vypadá rozšíření islámu dnes a kdykoliv se podíváte do historie, zjistíte, že do všech těchto oblastí, včetně srdce islámu, Arábie samotné, se islám dostal džihádem. Na druhou stranu, když se mluví o džihádu, je potřeba zmínit jeden důležitý fakt, protože spousta lidí si myslí, že džihád je pouze svatá válka, že to pouze je ozbrojené násilí. To je příliš úzká definice džihádu. Ve skutečnosti je džihád něco mnohem většího. Doslova znamená úsilí na stezce Alláhově a džihád mečem, o kterém se dočtete ve zprávách, je jenom jedním z jeho projevu. Dalším z těchto projevů je džihád rukou, což znamená podplácení politiků, vyjednávání s diplomaty, pořádání pouličních demonstrací, obsazování ulic pro veřejné modlitby. Cokoliv, co nějakým způsobem ve vnějším světě vyjadřuje a manifestuje sílu islámu vůči káfirům. Další typ džihádu je džihád jazykem nebo perem, kdy se jedná
o šíření učení džihádu pomocí knih, letáků, pouličních kázání a tak dále. Obhájci islámu je velice často zmiňován takzvaný džihád srdcem nebo duší jako ten pravý džihád. To, co ve skutečnosti džihád znamená dříve, než ho ti zlí islamisté nebo fundamentalisté pokroutí. A myslí tím jakousi vnitřní duchovní snahu o to být lepším člověkem. Takový džihád opravdu v hadísech najdeme. Některé hadísy se o džihádu vyjadřují jako o vnitřním duchovním úsilí. Jsou to 2% všech hadísů. 98% všech hadísů mluví o džihádu jako o tomto. Cíl džihádu je stejný jako pro politický islám. Kdo bojuje za nadvládu islámu, ten bojuje za Alláha. Džihád byl velice úspěšný, jak už jsem několikrát ilustroval, proto byl Mohamedem mnohokrát podporovaný. Někdo se Mohameda zeptal, jaký je nejlepší čin. Mohamed říká, přijmout Alláha jako Boha a my jako proroka. A druhý nejlepší čin? Vést svatou válku ve jménu Alláha. Džihád není něco, co bychom si mohli vybrat, že se nás netýká, pokud jsme muslimové. Opět, doktrína zcela jasně říká, že džihád je povinnost. Kdo zemře, aniž by se nepodílel na džihádu, zemře smrtí pokrytce. A zároveň se zcela jasně říká, že účast na džihádu je lepší než duchovní úsilí, jako třeba modlitby. Protože si nejsou rovni ti věřící, kteří zůstali sedět doma, a ti, kteří usilovně bojují na stezce Alláhově. Jiný hadís říká, že ten, kdo se alespoň na chvíli účastní džihádu, je lepší než člověk, který se stará o mešitu. A protože je džihád tak důležitý, aby motivace k němu byla co největší, tak nabízí skvělou odměnu. Pokud jste běžný muslim, který nezemře v džihádu, tak po své smrti jste uloženi do hrobu a pak, když přijde soudný den, tak vás bude Alláh soudit, podle čeho vás pošle buď do ráje nebo do pekla. Pokud zemřete při vykonávání džihádu, jsou veškeré vaše negativní skutky okamžitě smazány a okamžitě hned po smrti vstupujete do ráje. Nicméně, již Mohamed si byl vědom toho, že ne všichni budou chtít vzít do ruky meč a účastnit se toho džihádu mečem, proto nabídnul srovnatelnou alternativu. A říká, kdo finančně podporuje bojovníka za džihád, je mravně rovnocený skutečnému bojovníkovi. Takže nenechme se zmást tím, když například někteří bohatí členové ropných dynastií podporují džihád. To neznamená, že by nějakým způsobem se na něm méně účastnili. Účastní se jej úplně stejně. Když si uděláme nějaké kvantitativní shrnutí toho, co džihád znamenal v historii, tak dojdeme k těmto číslům. 60 milionů mrtvých křesťanů, 10 milionů buddhistů, 80 milionů hinduistů a 120 tisíc mrtvých Afričanů různých politeistických vyznání. A ty čísla samozřejmě nejsou úplně precizní věda, protože se jedná o 1400 let trvající historii džihádu. Ale jsou to odhady moderních historiků, které byly učiněny na západních univerzitách během posledních 20 let. Takže to jsou dosti solidní údaje. A poslední koncept,
o kterém bych chtěl promluvit, než dojdu k závěru, je status dymí. Protože když se islám někde rozšíří pomocí džihádu, tak to není tak, že by ti obyvatelé nově podrobeného území dostali na výběr buď islám nebo smrt. Existuje ještě třetí cesta. Pokud jste křesťan nebo žid, tak opravdu máte privilegium a můžete se stát takzvaným dymí, přijmout status dymí. Ten základ pro tuto kategorii opět nacházíme v Mohamedově životě. Když Mohamed dobyl osadu, která se jmenuje Chajbar, kde žili převážně židé, tak mu židé učinili zajímavou nabídku. Řekli mu, pokud nás nezabiješ a dovolíš nám ponechat si své náboženství, budeme ti odvádět polovinu svých příjmů a přijmeme další pravidla podle tvého přání. Mohamed si to promyslel a zjistil, že to je pro něj vlastně výhodná nabídka, protože židé v Chajbaru byli pokročilí v zemědělství a měli velké výnosy z těch plodin, které pěstovali. Došlo mu, že když přistoupí na tuto smlouvu, získá velkou ekonomickou výhodu proti svým mocenským konkurentům. A tím byl založen status dymí, který pokračoval celou historii. Dymí znamená, že člověk, který tento status přijme, si může ponechat své náboženství, pokud to je křesťanství nebo židovství, ale nesmí ho jakkoliv veřejně projevovat. Kromě toho musí také platit džiziu, což je v podstatě daň za přežití a většinou se jedná o polovinu všech příjmů. Nesmí stavět žádné kostely nebo kláštery, nesmí veřejně projevovat svou víru, musí nosit specifický odlišný oděv, který jej odlišuje od muslimů. Nesmí vlastnit ani nosit zbraně a tak dále a tak dále. Takzvaný protektorát. Je to v podstatě určitý občan druhé kategorie a hlavně, a to třikrát potrženo, nesmí jakkoliv kritizovat Mohameda. Zdůrazňuji to z důvodu, který za chvilku bude jasný. Tento status, nebo tato instituce statusu dymí, se velice výrazně podílela na tom, že například o Turecku, Sýrii, Egyptě, Pákistánu nebo Afghánistánu uvažujeme jako o kompletně islámských územích. Důvod je ten, že oni opravdu kompletně islámské jsou. A proč se tak stalo? Protože když islám přišel do nějaké země, například tohle je Turecko, tak kdo z vás je zběhlý v historii, tak ví, že v roce 1453, to znamená zhruba někde tady, padla Konstantinopol a tím pádem byla pokořena křesťanská byzantská říše. V tu dobu žilo na území dnešního Turecka zhruba pouhých 10% muslimů. Nicméně na křesťany byl uvalen ten status dymí, který byl silně diskriminační a ponižující. Důsledek byl takový, že třeba první generace křesťanů, která se cítila silně spojená se svým náboženstvím, tak v tom statusu dožila. I když to pro ně znamenalo velké nevýhody. Možná i jejich synové, možná i jejich vnukové. Ale jak postupoval čas, tak lidé, ti dymí, čím dál tím více toužili vymanit se z toho podřízeného, téměř otrockého postavení. A jediné, co k tomu bylo potřeba, bylo stát se muslimem. A proto vidíme tento trend úplně ve všech zemích, které byly ovládnuty islámem. Dříve nebo později se z dymí stali muslimové. Zcela nevyhnutelně. Ze začátku přinášeli velkou ekonomickou výhodu, protože odváděli velkou část svých příjmů, a ke konci byli užiteční k tomu, že vlastně kompletně potvrdili vládu islámu nad tím územím. Tak, tím končí má teoretická část. Po tom všem, co jsem řekl, je naprosto logická otázka, která by nám je mohla směřovat. A vy si opravdu myslíte,
že muslimové tomuto věří? Že tohle všechno opravdu praktikují? Ano. Má odpověď by byla, že tady nejsem proto, abych říkal, co dělají muslimové. Všechno, o čem jsem mluvil, byla doktrína. Nicméně tu otázku za mě se pokusili odpovědět někteří jiní výzkumníci. Například německý sociologický ústav, který zhruba před 5 lety udělal výzkum v několika západních zemích, západoevropských, kde se ptal místních muslimů, jestli souhlasí s následujícími tvrzeními. Za prvé, jestli by se islám měl vrátit ke svým kořenům. 58% muslimů souhlasilo. Za druhé, existuje jen jedna pravdivá a závazná interpretace islámu? 74% muslimů souhlasilo. Náboženská pravidla jsou důležitější než zákony země. 65% souhlasí. A 43% souhlasí se všemi těmi třemi výroky. Opět, tento výzkum žádným způsobem nedokazuje, že by všichni muslimové praktikovali všechny zásady islámu. Na druhou stranu, pro nás také znamená to, že neplatí mýtus o nějaké radikální menšině, která tvoří 1% v rámci islámu. Ano, možná to 1% jsou ti, kteří se opravdu chopí zbraně a opravdu udělají nějaký násilný čin. Možná to ještě méně než 1%. Ale vidíme, že naprosto významná část je připravená řídit se těmito přikázáními, nebo je minimálně považuje za důležité. Abych se dostal k tomu, že odpovím na otázku, zda je pro nás politický islám ohrožení. Pokud hledáme poučení, je nejlepší dívat se do historie. A když se podíváme do historie, vidíme jeden společný trend pro všechny země, které jsou již dnes islámské. Ať už se podíváme do Iránu, Iráku, Sýrie nebo jakékoliv země, která je dnes považována za plně islámskou, tak vývoj byl vždy stejný. Během nějakých zhruba 600 let se počet procento muslimů z 0% dostalo na 100%, nebo 99%. A ta křivka vypadala vždy téměř stejně. Existuje na to skvělý výzkum ze 70. let, kdy můžete vidět populační křivky pro několik zemí a všechny jsou téměř identické. Kromě toho, že ten vývoj probíhal ve všech zemích stejně, vidíme další dva společné aspekty. Když se množství islámu dostalo někde mezi 20 až 40%, tak se původní obyvatelstvo vzbouřilo, ty vzpoury byly potlačeny a od té doby už se žádné další neobjevily. To je jeden společný aspekt. Druhý společný aspekt je, že všechny země, které byly islamizovány v historii a překonaly 10% islámu ve společnosti, tak ten trend už nedokázali zvrátit. S výjimkou Španělska, kde pokud jste někdy slyšeli pojem Reconquista, tak víte, že se jednalo o zhruba 700 až 800 let trvající ozbrojené úsilí. Takže s výjimkou totální války, trvající stovky let, se tento trend nepodařilo zvrátit. Po 10%. Tohle je velmi důležité chápat, protože my v Evropě v některých zemích se této hranici blížíme a s tím, jaká je dnešní dynamika transportních technologií, informačních technologií a obecně šíření ideologií, tak se dá předpokládat podle různých odhadů, že tento vývoj může být až 2,3x rychlejší. Takže se zde nebavíme o 600 letech. A teď, když se podíváme na tento graf, tak zjistíme, že ideologie politického islámu jako taková pro nás jednoznačně představuje ohrožení.
není to ale jenom politický islám, co představuje ohrožení, protože svobodné společnosti musí čelit i jakémusi vnitřnímu ohrožení, což je něco, co si vlastně způsobujeme my sami. Tím, že dobrovolně přijímáme status dymí. To je to, co už jsem říkal. Přijímáme podřízené postavení vůči islámu a neodvažujeme se ho kritizovat. Tím, že nekritizujeme islám, tak doufáme, že si koupíme určité bezpečí. To je princip statusu dymí. Podřiďte se a koupíte si bezpečí. Aspoň na nějakou dobu. Takže to je to, co děláme my v západních společnostech. Kromě toho, jak jsem říkal již na začátku, panuje určitá kultura politické korektnosti, která na nás vyvíjí nátlak v tom smyslu, abychom nekritizovali náboženství, protože to někteří lidé mohou prožívat jako urážlivé nebo jako nekomfortní. Nicméně, my si musíme uvědomit, že sice můžeme souhlasit s tím, že třeba nechceme kritizovat náboženství, ale žádné náboženství není odštítěno od kritiky. Křesťanství není odštítěno od kritiky. Buddhismus není odštítěný od kritiky. Tedy není důvod, aby islám byl. Ale i kdybychom nechtěli kritizovat náboženství, jako demokratičtí občané máme plné právo kritizovat politickou ideologii. Protože pokud se objeví například nějaká politická strana, která bude říkat, že chce zavést 90% daň pro všechny, tak vy jakožto demokratičtí občané máte právo takovou ideologii kritizovat, máte právo proti ní klidně uspořádat demonstraci, máte právo vypsat petice, máte právo kandidovat proti ní, máte právo postavit i před ústavní soud. To jsou všechno práva vás jakožto demokratických občanů. Takže důležité je, politické ideologie můžeme a musíme pro zachování demokracie kritizovat. A tím pádem islám, jakožto politická ideologie, vzpomeňte si, 51% není od tohoto odštítěný. Pokud bychom přistoupili na to, že z důvodu politické korektnosti a z důvodu strachu o naše vlastní bezpečí, anebo pouze z toho, abychom nebyli nařčeni z nějakého izmu, nebudeme islám kritizovat, tak nám to znemožní jakoukoliv smysluplnou debatu o tom, co se v našich společnostech děje a co jim hrozí. Pokud taková debata nebude existovat, tak nemůžeme ani přiznat to, že naše civilizace má určitý problém, nebo že jí něco hrozí. A pokud tohle to nemůžeme přiznat, nemůžeme o tom ohrožení mluvit a nemůžeme poznat jeho příčiny. A ve chvíli, kdy nemůžeme poznat příčinu nějakého jevu, tak nemůžeme zvrátit jeho následky. Následuje logická otázka. Pokud taková hrozba opravdu existuje, jak jí čelit? A ta odpověď je velice jednoduchá. Všechno to začíná u nás jako u jednotlivců. Všichni bychom se měli vzdělat v tom, co politický islám je, co o nás říká, co pro nás znamená a jaké s námi má plány. Pokud budeme mít toto vzdělání, můžeme v našich každodenních životech, v našich rodinách, v kruhu našich přátel, v našem zaměstnání, v našich politických stranách, v našich klubech diskutovat z pozice faktů a ne z pozice názorů či emocí. Pokud budeme používat reálná, nevyvratitelná fakta, tak nemůžeme být obviněni například z rasismu. Protože, nevím, jestli jste si toho všimli, ale za celou dobu jsem neřekl nic o žádné rase. Takže by mě nemohl nikdo obvinit z rasismu. Kromě toho máme demokratické metody, dostupné nám všem. Máme volené zástupce od úrovně městských částí až po úroveň národní. Naši volení zástupci tu jsou proto, aby reprezentovali naše zájmy a my, jakožto jejich volitelé, máme právo říkat jim, co naše zájmy jsou a chtít po nich, aby tak činili. Díky všem těmto metodám můžeme zastavit problém dříve, než narostou jeho rozměry. Dříve, než se dostaneme do tohoto bodu,
můžeme zcela legitimními demokratickými problémy předejít tomu ohrožení, které se v našich společnostech formuje. Já bych vám tímto chtěl poděkovat za pozornost a vyzvat vás k dotazům. Ano? Chtěl bych se zeptat, je už nějak mapováno, proč problematika toho politického islámu nebo těch problémů s muslimy se objevila až teprve za poslední 40 let? Teď nepočítám pro tu jejich expanze třeba 17. století, že? Řekl bych, že poté, v tom celém 19. století byli muslimové prostě zatlačeni. A dokonce až do roku takových nějakých 1970 jsme s muslimy problémy neměli, kromě teda toho, že se palestinci střílili někde z Izraele. Já děkuji za otázku. Čili kdo má na tomhle, jednak, jestli je to zmapováno, proč to vzniklo, kdo má na tom vinu? Odpovím dvěma částmi. První je, že ta problematika se neobjevila až v 70. letech. Ta problematika byla pro naše předky třeba v 17. století naprosto živá. Když se podíváte třeba na lidové písně v celé východní Evropě, tak to, že džihád je reálná věc, a tenkrát reprezentovaný Osmanskou říší, to věděl de facto každý. Ta problematika ustoupila do pozadí zhruba v 19. století, protože technologický náskok evropských velmocí tak moc převýšil tu sílu džihádu, že musel být na nějakou dobu dočasně zastaven. Zajímavý historický fakt. Ten status dhimmi fungoval v Osmanské říši, to znamená předchůdce dnešního Turecka, až do roku 1856. A byl zrušen ne proto, že by si Osmanská říše řekla, že chce být pokrokovější a liberálnější, ale byl zrušen proto, že Británie uchránila Osmanskou říši před Ruskem v Krymské válce a pak jí nadiktovala, že ten status musí zrušit. Jinak ztratí ochranu Velké Británie. Takže v 19. století vidíme to, že určité evropské velmoci, například Velká Británie, nadiktovali některým islámským státům, že musí opustit džihad a tyhle ty prvky. A my jsme zapomněli, že tyto prvky existují. Až zhruba do nějakých těch 70. let, jak říkáte. Ale neznamená to, že by džihad někam zmizel. To jenom znamená, že byl dočasně přerušený. A to se může stát, protože i Mohamed ve chvíli, kdy na něj zaútočili Mekánci a on se téměř nezvládl ubránit v Medíně, tak uzavřel s Mekánci 10letou mírovou smlouvu, kterou pak porušil, když se mu to hodilo, ale dal precedens k tomu, že pokud se islám cítí být slabým, může dočasně přerušit džihad. Jako fosilní palivo nějakým způsobem je učerpáno a dneska Arabská svět si uvědomuje, že v podstatě s koncem těžby ropy a peníze za ropu budou mít obrovský problém, pokud nebudou mít jiné možnosti a jinou možnost, jak živit si vlastně lidi. To je jedna věc. Domnívám se, že Evropa je velká potíž s tím, že Evropa na rozdíl třeba od Spojených států dneska Spojené státy přehodnotily tu jadernou dohodu třeba s Iránem, což si myslím, že je dobře, protože Irán, tak jak to tady zaznívá, 10 let žádná, že pro islám 10 let žádná doba. Já jsem bohužel musel rozloučit, já jsem vám chtěl jenom říct, že pokud budeme mlčet, pokud budeme takzvaná ta mlčící většina, tak
stejně nás to zvalcuje. Budeme teď muset řešit problémy jako co vlastně s Evropou, pokud ta Evropa, řeknu, na západ od nás půjde dál tou cestou, kterou jde, tak to bude obrovský problém, protože tady to ty grafy hovoří jasně a dneska je situace taková... No my se potřebujeme zeptat pána, vy nám to dáváte jako přednášku. Můžu já bych se teda, jestli můžu... A prosím, co s ním? Jo, prosím vás, pokud vás ten graf zajímá, přijďte pak k tomuto stolu. Tady jsou letáky, kde máte odkaz na zdrojovou studii k tomu grafu. Takže můžete si vzít tady ty letáky a klidně si tu studii přečíst. Je přeložená do češtiny už ta studie? Nevíte? Já teď nevím, jestli je přeložená do češtiny, ale určitě ji máme v angličtině. Já bych se chtěl zeptat ohledně těch 10%. Existuje fenomén takzvaného arabského rovníku. To je rovník, který se posouvá tím výš, čím více muslimové v podstatě expandují do dalších úrovní. A pak, když je převýší těch 10%, začnou politicky ovlivňovat, začnou nominovat svoje stoupence do politiky, do komunálu, do krajů, do politiky. A to právě začíná být problém. My monitorujeme na svobodném vysílači, monitorujeme jména, v podstatě i v rámci politických stran, ať je to strana Zelený, ať je to ČSSD na různých klubech poslaneckých a tak dále. Máme tu senátora, že Hasana Meziana, což je první muslim senátu v České republice v dávnou dobu. Tak jak to čelit, nebo jakým způsobem, když už ta situace dosáhla takového rozměru, jako je to u nás? Že je to v podstatě těch počátcích, jako je to na západě, kde už jsou muslimové standardně, vytváří politické platformy, tak jak tomu čelit u nás? Je to ještě možné vůbec? No, takhle. Já rozhodně nemůžu odpovědět na to, jak celou tuhle tu situaci vyřešit, protože já jsem tu od toho, abych dával ty informace. To řešení je strašně komplexní a je různé v různých místech, protože například Česká republika nemá tu samou situaci, co třeba Švédsko. Takže je jasné, že se zde musí dělat jiné věci, než třeba ve Švédsku. A spíš bych na to odpověděl tak, že my se velice často ptáme po řešeních, ale chybí nám naprosto zásadní informace o tom, co k tomu potřebujeme vědět. My hledáme řešení a nevíme, co vlastně chceme řešit. Jenom to, že existuje něco, s čím máme problém, co nás nějakým způsobem ohrožuje, ale nedokážeme to pojmenovat. Já říkám, první krok je, uvědomme si, co je to ten politický islám, protože ve chvíli, kdy budeme tenhle ten koncept chápat a budeme s ním moct nakládat, tak můžeme v jakékoliv zemi říct, od Španělska až po Finsko, můžeme říct, tohleto je prosazování islámských politických prvků do našich společností. Když se například objeví téma mnohoženství, třeba, jestli by muslimové přicházející do západních zemí měli mít právo vzít si v Německu více žen. To může znít jako sci-fi, bohužel to není sci-fi. Jsou to věci, nad kterými se debatuje. Pokud se taková věc objeví v naší společnosti a my máme to vzdělání, můžeme říct jednoznačně ne. Tohle je příkaz práva šária, které není žádným způsobem slučitelné s našimi normami. Jednoznačné ne. Není to náboženská diskriminace. Můžou klidně věřit v Aláha, ale nemůžou se tu aplikovat prvky práva šária. To je přece jednoduchý tady tohle z toho, tím je potřeba chutnout dávky, naši důchodci mají 9, 10 tisíc a oni dostávají 11 tisíc. Já dám přednost dotazům. Já se chci zeptat. A nejdřív pan vzadu, protože se nedostal k řeči ještě. Můžu se zeptat i systém? Můžete se zeptat, ale dejte prostor i ostatním, nejste tu sama. Já bych spíš chtěl reagovat na pana poslance Chalupu. To postrádá smysl už, ale já jsem reagoval na to, že vy jste říkal, že je potřeba nemlčet a si to správně chápu, tak prostě projevit nějakou občanskou neposlušnost, která teda teďka
začíná v Německu, což je dobře, teda v určité části zatím, ale jde o to, že vládní strana ANO, která teďka má největší možnost tady s tou věcí něco udělat, a vy jste teda byl jejich poslancem, tak je to teda o konkrétně jednom člověku teďka všecko. A teď uvidíme, jestli teda zvítězí teda nějaká ta národní hrdost, což teda u toho pána zrovna si nemyslím, a bude o to, jestli vymění tyhle ty všechny myšlenky, o kterých byste tady mluvil, a celá správně, a dobře mi to překvapilo, za dotace, to znamená peníze. A můžu se ptat, co je váš dotaz? Můj dotaz je, ne dotaz, byla to reakce, protože tady pan poslanec nebo exposlanec nás nabádal, aby teda jsme nemlčeli, aby jsme teda vyšli do ulic, ale prostě bude nějakou částkou. Neposlušnost. Já rozumím, poprosím vás, abyste si když tak s panem poslancem tyhle věci vyříkal. Ono ho určitě zajímá váš názor, ale teď se prosím věnujme přednášce. Jestli se můžeme spolehnout na to, že teda líder vládnoucí strany je... Nemůžeme. Řeknu vám to, odpovím klidně i já. Nemůžeme se spolehnout na to, že za nás někdo udělá naši občanskou povinnost. Ať už je to lídr jakékoliv strany, ať už bude u moci jakákoliv strana, my jakožto občané demokratického státu se nikdy nemůžeme spolehnout, že za nás někdo udělá naši občanskou povinnost. To je princip demokracie. V jedné z těch původních projekcí chybělo, kde a jak zemřel Mohamed. Dobře, odpovím. Mohamed zemřel v roce 632. A způsob, jakým zemřel, aspoň podle těch tradic, podle Sýrie a Hadísu, je to, že ho otrávila žena nějakým jídlem. On dobil nějakou osadu, a teď přiznám, že si nemůžu vzpomenout, která osada to byla. Zabil manžela jedné z těch žen, co žila v té osadě, a ta žena, když ho pak hostila, tak mu dala do jídla jed. Mohamed si toho všimnul brzo, takže nezemřel okamžitě, hned nějak po prvním soustu to jídlo přestal jíst, ale ten jed to jeho tělo poškodil natolik, že myslím zhruba do roka po té události zemřel. Co je zajímavé, je to, že máme v jednom hadísu zaznamenána Mohamedova poslední slova, když umíral, a ta poslední slova byly dvě instrukce. Jedna, že po jeho smrti musí vyhnat všechny káfiry z Arábie, jeho následovníci, a druhá, ať nezapomenou podplácet zahraniční politiky. Protože to byla praxe, která se Mohamedovi osvědčila, a proto na smrtelné posteli nabádal své následovníky, ať na tuto praxi nezapomenou. Má někdo dotaz? Pokud známe teda tady tu, řekněme, vědecký výklad a faktografii, tak potom otázka je, proč třeba, když se podívám, které nejsou mladí lidi. Já jsem byl na nějakých akcí, kde byli mladí, a čím to je, podle teda těch, kteří se v této věci, v té filozofii, jakoby vyznají, čím to je, že pro mladí lidi zrovna tohleto není úplně problém, a co dělat s tím, aby si to jakoby víc uvědomovali, že vlastně jde o základní vlastně atribut státu, existence a tak dále. Dobrá otázka. Teď opouštím pole, kdy za mnou stojí vědecká data, a musím si tipnout, ale kdybych si měl tipnout, tak řeknu, že to je relativizace. Protože dnešní systém výukový, a nechci ho kritizovat jako celek, protože si pořád myslím, studoval jsem nějakou dobu v Holandsku, kde jsem se potkal ze studenty mnoha jiných zemí, a pořád si myslím, že Česko má velice solidní vzdělávací systém, takže na něj nechci nějak házet špínu. Nicméně fakt je ten, že důležitou součástí našeho vzdělání, obzvláště univerzitního, je relativizovat vlastně všechno, když to tak řeknu. A protože na univerzitách panuje směr, kterému se říká postmodernismus,
A jednou z jeho hlavních tvrzení je, že žádná kultura není hodnotnější než žádná jiná. Žádný úhel pohledu na svět není lepší než žádný jiný. Pokud věříte tomuhle předpokladu, tak opravdu proč zachraňovat svobodnou civilizaci, když není žádným způsobem lepší než jakákoliv jiná? Pokud dokážete kompletně zrelativizovat všechny hodnotové systémy, pak nemáte motivaci obětovat svůj volný čas tomu, abyste se zabývali touhletou problematikou. Protože přece jenom místo toho, než abyste se tu seděli a nějakým způsobem vzdělávali, byste se mohli dívat na olympiádu. Nebo cokoliv. Ale vždycky se dá dělat něco jiného, než jít do minus 10 stupňů a jít se vzdělávat v pracovní den večer. Takže toto, co říkáte, tak byste mohli přednášet na vysoké škole, protože je to vědecká práce. Pokud nemůžete, tak demokracie v tomto státě není. Dobrá otázka. Není na ně úplně jednoduchá odpověď. Teoreticky bych asi na vysoké škole přednášet mohl, protože veškerá svá tvrzení mohu podložit nějakými výzkumy nebo islámskou doktrínou. Prakticky je fakt takový, že pro vás to možná teďka vypadá velice abstraktně, ale já takhle přednáším už možná 3 roky, nevím teďka přesně, a za tu dobu jsem se setkal s tolika reakcemi plnými strachu, že vám to ani nedokážu popsat. V každé instituci, ať už se jedná třeba o vysokou školu nebo veřejnou knihovnu, se většinou najde člověk, který třeba přijde na takovou přednášku a řekne, tohle jsou hodnotné informace, tohle by se mělo přednášet na vysokých školách nebo v knihovnách. Ale pak velmi rychle zjistíte, že zároveň se v té instituci najde někdo, kdo řekne, s něčím takovým nechci mít absolutně nic společného. Ne proto, že by si myslel, že třeba lžu, nebo že ty fakta nejsou podložená, ale z toho, že nikdo nechce být spojován s věcí, která má v názvu islám. No ano, ale samozřejmě informace jsou důležité, to nebudu rozhodně zpochybňovat. Nicméně v té dnešní době, která je opravdu naplněná strachem a ten islám má kolem sebe tu hutnou atmosféru strachu, je kromě informací potřeba ještě jedna věc. A teď to řeknu zcela na rovinu. A to sice osobní odvaha. Bez toho to prostě nejde. Protože pokaždé, když... tady v Česku nejde zas tak o moc. Protože tu islám není tak silný. Ale když se potkám s lidmi třeba z Německa, nebo z Francie, kteří vidí mou přednášku, když třeba někdy přednáším v angličtině, oni za mnou pak po té přednášce přijdou a řeknou, kdyby si tohle udělal v Německu, tak uděláš jenom jednu. A nemyslí tím nutně, že by mě třeba zabil džihadista. Ale ten strach je třeba právě v Německu tak silný, že existuje mnoho lidí, kteří jsou připraveni vás zažalovat jenom proto, aby se tyhle ty informace nedostávaly mezi širokou veřejnost. Protože ve skutečnosti to, co říkám, je dost nepohodlné. Já vám vlastně říkám, že po určité době, kdy naše společnost žila v relativním klidu, se dostává do fáze, kdy jsou ty nejzákladnější hodnoty ohroženy a že jsme v minulosti dělali chybu, a což třeba o Německu platí ještě mnohem víc, a že teď si musíme nalít čistého vína, přestat ty chyby dělat a otevřeně si přiznat, co se děje. A to není zrovna pohodlná věc. Já
Prosím. To je tady SPD. Matku tu prezentaci a myštině dali do Wikileaks. Ale tam máš přeci www stránky. CSPI. No, tady jsou sice stránky, ta prezentace tam není, ale pokud by někdo měl chudí přeložit do angličtiny, tak mě klidně může skontaktovat na té adrese přednášky.cz. Já tuhle tu konkrétně přednášku v angličtině nemám, já přednáším v angličtině jinou, ale pokud někdo má chudí přeložit, tak budu jedině rád. A máme tu pana místostarostu, protože se blížíme k 8, nevím, kdy musíme končit. Ale já se tak ptám na důležitou věc. Máme, já dám přednost pánovi, co ještě nemluvil. Jo, bych se chtěl zeptat, jaký máte názor na chování papeže Františka, který podle mého upřednostňuje islám na úkor křesťanství, kde by on měl být hrál. Já určitě tady nebudu hodnotit náboženské představitele, protože já jsem politicky neutrální, ale promluvím obecně. To, že spousta lidí, včetně vrcholných představitelů, vypadá, působí dojmem, že jakýmsi způsobem napomáhají tomu šíření islámu v našich společnostech. Můj názor je takový, že zatím není vždy nějaká velice tajná a velice zlá agenda. Protože když se bavíte s lidmi, kteří obhajují islám, tak si všimnete jednoho společného motivu, a to sice to, že my všichni bychom chtěli věřit, že lidé jsou v základu dobří. Že vlastně všechny filozofie, všechna náboženství vedou k něčemu dobrému a nechceme si přiznat, že možná naše civilizace bude muset v blízké době čelit velice vážné hrozbě. Takže samozřejmě existují jevy jako podplácení vrcholných politiků. Tyhle jevy existují, ale existují také jevy jako nedostatek informací a neochota sobě samému si přiznat, že se něco takového děje. A máme to my, běžní lidé, a mají to i vrcholní politici, protože to jsou úplně stejní lidé jako my. Takže já nemůžu odpovědět na to, co třeba motivuje papeže k jeho činům, ale chtěl jsem vám nabídnout tenhle ten alternativní úhel pohledu. Ne všichni mají tyhle ty informace, o kterých tu mluvím. Proto tak moc zdůrazňuju, že to vzdělání sebe a vzdělání ostatních je extrémně důležité. Protože ve chvíli, kdy tyhle ty informace jednou máte, tak se rozhodujete jinak. Dáme poslední dotaz. Já se zeptám na jednu věc. Ne, ještě váš, slíbil jsem vám ho. Jedna věc, a sice, že spousta mladých lidí nás, například na stánku SPD, přesvědčuje o tom, jak prostě islám je mírový a co se děje v Německu, ve Francii, že to se neděje vlastně, že to jsou jen média a podobně. A prostě ta naše generace to vidí jinak, samozřejmě ti mladí lidé to vidí jinak. Co je k tomu vede, prosím vás, lidi? Se dívají stejně na televizi, stejně čtou jako my, stejně navštěvují ty země jako my a oni to prostě vědí. No k tomu je potřeba říct, že prvně, islámské organizace působící na západě se už zhruba od těch 70. let intenzivně s finanční podporou například Saudské Arábie nebo Turecka snaží prosadit myšlenky o tom, že islám je náboženství míru. A ty saudsko-arabské peníze nebo turecké peníze jsou velice aktivní, hlavně na západě, na univerzitách, tedy na katedrách a fakultách orientalistiky, arabistiky, islamologie. A z těchto zdrojů pramení obrovská a nákladná informační kampaň o tom, že islám je náboženství míru. Takže tohle si musíme uvědomit a zároveň k tomu si přiložte fakt, že my
tady na západě se o pravou podstatu islámu začínáme zajímat teprve teď, teprve v posledních několika letech, a většinou za těmi kriticky smýšlejícími lidmi nestojí žádná velká organizace. Takže například jako my v CSPI musíme v našem volném čase, protože já ani nikdo jiný působící v CSPI není za svou činnost jakýmkoliv způsobem placen, tak musíme takto přednášet, tisknout letáky, překládat knihy do češtiny, abychom ty informace rozšířili. Takže když odpovím stručně, dvě věci. První je, že dezinformace má obrovský náskok před informací v tomhletom. Druhá věc je, že mladí lidé tím, kdy se narodili, a já to vím z vlastní zkušenosti, protože jsem se velice těsně narodil za socialismu, tak nemají zkušenost s tím, jak může vypadat politická propaganda. Nemají tu živou zkušenost. A to není úplně jejich chyba, ale je to něco, co podtrhuje tu důležitost předávání těch zkušeností z generace na generaci. A poslední dotaz, proč jsem vám ho slíbil, a končíme. Já se ráda navážu, co jste právě řekl, jo, protože tam je důležitý, my, když mě bylo 23, tak jsme se tím zabývali. Už byla poměrně svobodná vůle, že jsme si mohli vybírat soukromně, samozřejmě, že jsme to nesměli vykřikovat, čím, jaký náboženství, jakou politiku si vybereme. Ale víte, on je rozdíl mezi praxí a mezi teorií. Otázka je mezi praxí a teorií. Jo, já jsem v 80. patřila, já mu to řeknu, já jsem patřila mezi ty, co jsem chodila s muslimem, mám spoustu přátel, co se provdali a tak dále. Naše praxe jako žen je strašná. My nechceme o islámu vůbec slyšet. Řeknu vám to národně, já jsem ráda, že jsem utekla z toho velice rychle. A chci se zeptat, jestli teda jste muslim nebo nejste muslim. Já nejsem muslim. Já častokrát... To je nadhled, víte, že já jsem chodila s muslimem, který mě dřív do později začal vnucovat něco, co mě se jako svobodně rušivé líbilo. To rozešla se. Ne, to... Prosím vás, musím to utnout. Já častokrát si všímám toho, že lidé mi na přednáškách dávají podobné dotazy na různých místech, proč je trápí podobné věci. A tenhle dotaz jsem nikdy nedostal. Takže jste první. A já věřím, že náboženské vyznání je soukromou věcí každého člověka, ale myslím si, že po těchto dvou hodinách úplně nemusím odpovídat na tu otázku, jestli jsem muslimem nebo ne, protože si myslím, že vám to asi může dojít. Takže to nechám jako takové trochu tajemství, ale nechám každého z vás, ať si udělá svůj názor. Takže... Já vám ještě jednou moc děkuji za pozornost. Dříve, prosím vás, pokud máte nějaký další dotaz, přijďte třeba za mnou osobně, nebo jestli se přesunem někam do blízké hospody. Dovolíte, já bych to laicky zhrnul. Omlouvám se, ale nedovolím, je 8 hodin. Já vás...